Teda? No jo. Míša se tu rozplývá, ano. A já vám říkám, dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, už mi zase utíká. A tento díl točíme spolu s Míšou tady ve studiu pro vás, protože prodejna se nám předělává, není možné natočit reelsy, není možné natočit vůbec nic, protože aktuálně se třeba maluje. No ale my pojďme teď tady do tohoto nádherného světa Monary. Monary a jejich kolekce Fashion Week, a už jenom ten název vám jistě připomíná, že se bude jednat o nádhernou kolekci, která bude mít něco dočinění s modními prvky, a jeden z modních prvků mám na sobě právě teď aktuálně já, a tím je kostým. Pojďme se podívat na to, jak jsme si s Míšou poradili s kostýmem, jak jsme se o něho trošku prali a jak to vlastně vypadá oblečené a v pohybu. Zde. Předávám jí slovo. Řekněte nám něco o kolekci značky Monary Fashion Week. Kolekce Monary Fashion Week je, začnu svým slovem, co říkám na každou kolekci, ale co je pravdivé a myslím si to, je úžasná. A proč? Blíží se jaro a mě ta Azur kolekce, ta Week, prostě evokuje už moříčko, teplíčko, letní sluneční dny. Je prostě skvělá. I jiná než ty ostatní trošku v tom, že začíná mít krátké svetříky, krátké bundičky, ty kropy, což je taky super. Jsou tady zvonáče. Nejde to vidět. Nejde to vidět. Nejde to vidět, ale my vám to určitě s Míšou natočíme. Míšo. Jsou tady květy, umím si je představit úplně na jezeře, jak jsou tam lekníny, kytky. Ale jsou to takové květy, Míšo, co? Nejsou to kytičky. Nejsou to kytičky, jsou to velké květy. Takže vhodné i pro ženy, které možná ty kytky až tak nenosí, co myslíte? Ano, protože není květ. Je tam jeden květ. Mm-hmm. Je to takový jako vzor, který se, nemůžu říct, rozplyne, ale víte, co tím chci říct, jo, dámy. Jo, jo, akvarel, ale jenom mírně. Ale Míša tady krásně řekla, že se zkracují délky. Nejenom u svetříku, ale třeba i u bund. A proč se to tak děje? Vy jste řekla zvonáče, umikin, zvonáče. Ano. Povídali jsme si, že se teda zkracují ty siluety. My už jsme to tady říkali tak 2-3 díly dozadu, ale zopakovat to není vůbec špatné. Protože to je hlavní stylingový trik tohoto roku, dá se říct. Ano, máme kalhoty s vyšším pasem. Takže nám se krásně, někdo ukáže pupík, někdo nemusí, ale jdou krásně vidět potom ozdoby, pásky. Prostě zvýrazní se ten pás, který je namyšlený v těch kalhotech, v riflích, v různých barevných, bílých, smetanových kalhotech. Prostě vyšší pás. Vyšší pás plus široké nohavice. Na to nezapomínejte, aby jsme vyvážili siluetu, pokud máme úplně ty široké od
vlastně boku až dolů široké, musíme mít krátký, kropnutý trošičku mírně ten vrchní díl. Ať už je to bundička nebo je to svetřík, silueta pak vypadá víc vyváženě a mohou si ty kalhoty dovolit i ženy nižších postav. To je taková častá otázka, jestli ty široké kalhoty nebo zvonáče, ano. To vlastně vy znáte, Míšo, na obchodě, že? Takový ano. Ten dotaz, jako a co, když jsem 160 cm vysoká, mohu přesně. Široké kalhoty? Můžete, ale pozor na boty a pozor na vrchní díly. Mm-hmm. Jo, já tady ještě jenom přiblížím, protože on to má také krásné flitříky, tak jenom abyste viděli, jak nádherný je tento velmi, velmi rafinovaný svetr. No a my už se pojďme podívat na to, jak jsme s Míšou řádili tady z kolekcí Fashion Week a jdeme si pustit vlastně video. Míša nám teď ukáže, co si zamilovala ona osobně z kolekce, protože já si myslím, že ten osobní přístup k tomu je dost důležitý. Vy už ji znáte ji z prodejny, znáte ji z Reelsu, z Instagramu, ze všech natáčení. Takže Míšo, co je pro vás to srdcové? To srdcové dvě věci, no, hodně, ale dvě. Kalhoty, co mám na sobě, zvonáče, ty jsou... Pro mě takové srdcové hodně, cítím se v nich skvěle. Jsou to zvonáče, tady není co prostě dodat. Zvonáče. A ano, já je mám hodně ráda. A pak mikina. Líbí se mi, protože jsou tam písmenka, jsou tam nápisy, je taková pelmel, to se mi líbí, já jsem trošku pelmel. Má kapuci, což je úžasné. Ty kapuce na těch mikinách jsou prostě skvělé, ty mám také ráda. A ta mikina, proč tady ta... Dá se vlastně použít jako delší, když nemám ty zvonáče, mám užší kalhoty, nechci ukázat pas. A líbí se mi na ní, že vlastně, když si ji obleču, můžu zastrčit, zase ten přední díl je kratší než ten zadní, můžu zastrčit i za ten páseček, takže mi tady bude pěkně z toho objímat ty boky, tenhle, ta mikina. No je krásná, jo, je prostě, je tam azur, šedá, potisk, mám to velmi ráda, to umí Monary prostě, tohle, toto. Mm-hmm. Umí. Je to bavlna teda pro toho, kdo by chtěl vědět materiál, protože si myslím, že ty bavlněné věci už víte dobře, že dlouho vydrží, že zůstávají stejné, stabilní ty materiály a jak říkala Míša, je to Monary. Pro mě úplně super volba, když nechcete tu azurovou v nějaké velké ploše, jako mám třeba na sobě já celý kostým, tak tam jenom tak jako, jak se říká by the way, jenom tak malinka to. Samozřejmě ta mikina, co má Míša na sobě, tak je úplně úžasná, je ženská, je dámská, je tady nastřižená, takže jako byste si tu spodní část prostě sami ustřihli a to mě na tom baví, že je to takové mladé. A když Míša říkala, že má ráda kapuce, tak já jenom řeknu, že kapuce jsou velmi výhodné pro ženy, když potřebujete odpoutat třeba pozornost od partie bříška nebo boku, tak tím, že máte kapuci, tak vlastně opticky samozřejmě ta pozornost jde více nahoru. Takže ženy jablíčka nebo ženy, které třeba se nedokázaly smířit se svým plnějším pozadím a opravdu je to trápí a jsou takové mezi námi, tak kapuce budou určitě správná volba pro vás.
Míša mi neustále utíká z objektivu, jo? Já nevím, to dneska nedopadne. Můj top kousek je samozřejmě kostým, kdo mě zná, tak ví, že miluji kalhotové kostýmy, je to úplně, já jsem se tak těšila, až se začnou nosit, že ani nevíte jak. A teď si jich hodlám pořídit docela dost, než se zase přestanou nosit a pak už nepůjdou. Takže azurový kalhotový kostým je absolutně úžasný. Ale samozřejmě mám tady svoje takové miláčky. Já zbožňuju krásné svetry. Copánkový vzor vyplétaný, na tom prostě ten květ, který ale v abstraktním pojetí, ta kombinace té azurové a té světlé, prostě to můžete vidět na té Míše, ono je to nádhera, milé ženy. Takže tohle je můj takový favorit. A další můj favorit, který tady je, tak je úplný basic. Zase opět základový svetr, který má ale, a my už jsme si to ukazovali, a je to pořád ten samý svetr, velice zajímavě řešené rukávy. Tady vlastně, když se podíváme, tak je to takhle řasené, je to takové hodně dámské. Mě baví ta dámská móda, mně se líbí ta hra trošičku tam dát toho pánského designu a trošičku toho dámského, ale mám tak pocit, že rok 2024 se ponese v té ženskosti trošičku a v takové té něze. Nějak to asi potřebujeme tento rok. Nevím, jak to cítíte. Vy klidně nám napište dolů do komentářů. My se na vás budeme těšit zase příště. Já věřím, že další reelsy už vzniknou v naší nové prodejně. V nové. Pořád na Ostrožné 38, prosím vás. Aha. Pořád na 38. Někdo se ptá, jestli se rozšiřujeme. Já si myslím, že to není potřeba, Míšo. Není. Už jsme široké dost. Je to... ne. Sortiment máme široký. To je pravda. Ten ano. Ale prostory budou úplně nové, stejných, ale krása prostě. Interiér. Takže určitě i vy, co nás sledujete z celé České republiky, tak nabažíte oko, protože budeme natáčet i hodně módu bezmola tam, budeme zase vám ukazovat krásy Opavy. Trošičku v menší kadenci, než tomu bylo, protože je to časově náročné a máme toho, dá se říct, čím dál víc. Ano, takže... což je dobře. Ale děkujeme vám za to samozřejmě. Ano. Takže líbili jsme se vám dneska s Míšou, no tak dejte like. Chcete nás sledovat? No tak tady kolečko, které, když na ně kliknete, tak už se nás jen tak zbavíte. Příští čtvrtek v 18.00 opět vysíláme tady, buď to ze studia zvenku, záleží, jaké bude počasí a jak se nám to všecko podaří dát dohromady, možná z prodejny, ať vás taky trošku naladíme, ano. My už se na to tak těšíme tedy asi moc. Vidět. V tuto ano. chvíli, když se vysílá, tak je čtvrtek, Míšo, ano. A my nejspíš hned zítra jdeme drhnout tak. A takzvaně nahazovat prodejnu, což znamená dávat ty krásné kousky jo. A připravovat to na otevření, které bude 26. v pondělí. Takže, milé ženy, my se na vás velmi těšíme, samozřejmě se skleničkou. Ano, ano, s Janou. Moc se těšíme na vás. Přijďte v to pondělí, přijďte si to prohlédnout, nakoupit. Je to krása. A teď aktuálně na www.lagabriela.cz samozřejmě najdete celou tuto krásnou kolekci a ještě jiné kolekce. Pozor, přidali jsme tam taky pár botiček nových. A určitě e-shop nám funguje stabilně, Janička pracuje, takže nebojte se, že e-shop by nějak vypadl, ale my už se s vámi teď musíme rozloučit, protože prostě nastal čas, kdy máme mnoho další práce. Naschledanou! Naschledanou!